Quanto è che ho l'ampietto? 3. A te rogo? Ma sere? Tak vypadá. Tak jako jestli umíš počítat. Vem no. Vážně, já jsem chtěla, aby měl... Jo, ten má pampu, ten Hugo. Pojď se pro tu pampu, nebo já ti vám. Ne. Máme tady kamarády, máme tady společnost. Nice, Hugo, tady máš pampu a tady máš big shield. Ohlížím, počkej, to už je jenom jedna noha. Makej. Teďko nemají toho posledního. Kam já chci heavenu, ti říkám. Jseš tu moji? No tak jako je tvoje. Tak já nevím, že ji potřebuješ tak jako. No já ji nepotřebuji, já bych ho chtěla. Počkej, tam je hu... O tam je. Tam ho! Let's go. Tu. Let's go.